Do českých kin tento týden vstoupil dokument Každá minuta života o rodičích, kteří se ještě před narozením svého dítěte rozhodli, že z něj bude úspěšný, šťastný a kvalitní člověk. Takzvané extrémní výchově podřídili svůj i jeho život, ve kterém je rozplánována každá minuta. Zblízka to sledovala režisérka filmu Erika Hinková. Můj sobotní host, já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus vám hezkou sobotu přeje Barbara Tachecí. Osobnost Plus Tímhle svým dokumentem jste údajně vyvolala obří rozruch v Karlových varech, kde se promítal poprvé. O čem lidé nejvíc diskutovali? Uh, tak uh... Ten film v lidech vyvolává podle mě množství otázek, jednak tím, o čem ten film je, a potom tím, jak je udělaný. To znamená, když bych se vyjádřila k tomu, o čem ten film je, tak lidi vlastně začnou přemýšlet, jestli to je v pořádku, to, co v tom filmu vidí, a pak taky ale začnou přemýšlet, jak vedou svoje děti oni, jestli třeba pro ně nedělají málo a tak. Pardon, jestli jste řekla, jestli je to v pořádku, co v tom filmu vidí, tak vlastně teď bychom měli představit, co v tom filmu vidí. Co to je? E, tak v tom filmu vlastně vidí rok života v rodině. E, v rodině, která má dítě, kterému je na začátku filmu tři a půl, na konci filmu čtyři a půl. A e, rodina Hanuljakových, Michal a Lenka, se rozhodli, když byla Lenka těhotná, že až se jim narodí dítě, tak tomu dítěti chtějí věnovat úplně všechno. To dítě je pro ně prostě na prvním místě. Pan Hanuliak Michal přečetl hodně knih o výchově, až narazil na knihu pana Pavla Zachy, jak vychovat čampiona, kde je rozpracovaný jakýsi systém, který se nazývá Kamevéda. A Michal s Lenkou si vybrali, že toto je cesta, kterou povedou svoje dítě. Já jsem se s rodinou potkala, když myškovi byly tři a půl roku a hned jsem teda začala natáčet film. A um, uvidíte uh, rok v životě rodiny, která vlastně, uh, ta rodina nemá koníčky. Má jeden velký koníček a to je to dítě, že? Tak. <laughs> dítě od rána do večera... Je v kolotoči různých aktivit, které jsou mu nabízeny, ať už sportovních nebo nějakých aktivit, které třeba rozvíjejí jazykové schopnosti. Takže dítě se učí anglicky, maminka s ním mluví pouze německy, ne mateřským jazykem, ale v němčině, aby byl myško, až vyroste úplně bilingvní, což už je vlastně teď. Teď je mu teda sedm let, a bilingvní už je teď. A hraje třeba na klavír, a rodina vlastně podřizuje stylu výchovy úplně všechno, včetně svého soukromého života. No a ještě bych se vrátila trošku na ten začátek, že já si myslím, že určité diskuze vzbuzuje i to, jak je ten film udělaný, protože ten film vlastně. Snažili jsme se prostě ve střižně, aby ten film nevyjadřoval žádný názor. To znamená, není ta rodina v tom filmu ani adorovaná, ani odsuzovaná. To jsem, to jsem si všimla a říkala jsem si, že hned první otázka moje na vás bude, jestli se vám to vlastně tedy celé líbilo, to, ten způsob, jakým ta rodina žije, jakým vychovává to dítě. Vy jste řekla, jeden z důvodů, proč jsem si tuto rodinu vybrala, byl ten, že jsem nevěděla, co si mám o jejich počínání myslet. Takže teď už to víte? Ne. <laughs> Pořád ne. A já jsem vlastně roztočila ten film s tím pocitem, že to není v pořádku, takhle se stavět ke svýmu dítěti. Ale vlastně v průběhu toho natáčení Uh, se u mě místo úděsu začala objevovat i určitá velká fascinace. A to fascinace vlastně z toho... Uh, samozřejmě u Hanuljaků je to všechno hodně přehnaný, jo? ale kdybych vydala 20% pryč, tak jsem si říkala, že mě vlastně fascinují tím, nakolik se dovedou věnovat svýmu dítěti, nakolik to neberou jako oběť, protože já bych to třeba oběť brala. A vlastně mě i fascinovalo, nakolik někdo může mít úplně jiný pohled na svět než já. A ten pohled, který na začátku byl vlastně relativně hrůzyplný a odsuzující, tak se pak začal proměňovat. A při střihu toho filmu jsem nabila dojmu, že ten film bude nejsilnější pro diváky, když bude ten divák ten film vnímat tak, jako já jsem vnímala Hanuljakovi, že prostě vůbec nevím, co si o nich má myslet a jsem z toho out. Nevím to doteď teda. Ani teď po, po diskuzí v Karlových Varech, kde vlastně pan Hanuljak se zúčastnil dvou diskuzí po dvou projekcích. Pořád nevím. Ale mimochodem, na co se ho nejvíc ptali diváci, když tam byl otec toho myšky? Um, zajímalo je, jestli je to skutečně tak, jak je, v tom fil, jak je to v tom filmu, jo? jestli skutečně myško... Jestli je netaháte za nos. No, ne? jasně, no. Jestli třeba myško opravdu nechodil do školky, pak se ptali, jak to má teď ze školou, protože teď jde do první třídy, teda už do druhé vlastně, už do druhé, protože šel o rok dřív. Ptali se, jestli skutečně je to tak, že se Miško nestýká s jinými dětmi, jestli je to tak, že oni opravdu nemají koníčky, nechodí večer kalit a tak. Tak to bylo na takový... z toho vašeho filmu úplně zřetelné, že ti rodiče, ani jsem tam vlastně třeba tu maminku celou tu dobu neviděla, že by si jednou otevřela knížku nebo prostě se trochu věnovala nějakému svému zájmu. To bylo pořád jen to dítě. Je to tak? Je to tak, je to tak. Já si myslím, že pro ně opravdu na prvním místě je to dítě a večer pan Hanul, jak na té diskuzi vlastně se přirovnával ke ski alpinistovi, který ráno vyrazí na nějakou túru a celý den maká, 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 a večer e, při zatmění, když zapadne slunce, tak e, se svalí na nějaké hezky alpinistické chatě do spacáku a ráno zase vyráží na další etapu. Takhle se oni vnímají a tak to ve svém životě chtějí mít. Mým sobotním hostem je Erika Hníková, e, režisérka filmu Každá minuta života. Řekněte mi, když jste s tou rodinou celou tu dobu, kdy jste točila, vlastně byla, nebo většinu času, tak to dítě čtyřleté tehdy, nebo čtyři a půl leté, dělalo na vás dojem při tomhle zápřahu, kterým procházelo, že je šťastné? Dělalo, což byla další věc. Vlastně. Další rána. Prosím. To byla další rána, protože já jsem myslela, že to bude... Dítě frustrované, dítě a teď chci říct, jo, já vůbec ne, nevím a nechci hodnotit, protože nejsem psycholožka, co bude za 10 let, za 20, za 30. Yes. Já jsem to točila jako tady a teď a myška opravdu ty aktivity bavily? chtěl dělat všechno a když to dělat nechtěl, tak to nebylo způsobem, že by křičel na ty rodiče, což třeba občas dělá můj syn, nebo sebou hodil o zem a předvedl nějakou scénku. Spíš tak jako řekl, já už to nechcem robit v němčině nebo ve slovenštině a rodiče mu vymysleli jinou aktivitu. Měl neuvěřitelné množství energie. Nikdy mu neřekli, to víš, jo, tak si odpočení. Když si řekl, že, řek, že už nemůže, tak mu řekli, já nevím, ve filmu je to i vidět, tam je taková scéna v Itálii, jak on se přitahuje a tatínek mu říká, že teď ať si kope nohama, ale ať už nedělá nic rukama, že ruce si musí odpočinout. Takže ty, ty, ty rodiče, i když mu řekli, ať si jde hrát nebo odpočinout, tak když to bylo třeba doma, tak on ušel do té domácí tělocvičny svojí a tam si začal třeba kopat míčem. No. Jasně. Ale já jsem právě z tohohle důvodu taky jsem pak změnila trošku svůj názor na to, že jsem viděla spokojený dítě, který všechno baví. No. Když takovému dítěti každý den maminka opakuje, musíš být nejlepší. tak z mého pohledu lajka mu zadělává na život plný stresu, až nebude nejlepší v něčem, což zákon tě musí přijít samozřejmě. Vy to cítíte jak? To z mého pohledu lajka cítím stejně. Podobně cítím i jejich výchovný systém něčo za něčo, něco mm. za něco, něco za něco. Dárečky za všechno? Tak to nemají, oni to mají, ale tak, že dítě musí něco splnit, nevím, skočit do dálky, trénuje na to a ví, že když skočí tu tolik centimetrů, kolik se dohodli, že dostane nějaký velký dar, jo, to znamená, musíš se snažit, aby si něco získal, když jsme tohle rozebírali s Michalem a s Lenkou, tak jsou to obě dvě ty věci, jsou nějaký výchovný model, kterým oni si jsou jistý a nevidějí v tom žádný nebezpečí do budoucna. Jo? Já třeba vidím, a, jo. Ne, já taky, ale ještě k těm dárkům. Totiž tam byla jedna taková scéna ve vašem filmu, připomínám, že s Erikou Hinkovou mluvím o jejím dokumentu Každá minuta života, kdy ta maminka Myškovi říká, tohle, co ti dáváme, nikdo jiný nemá. Žádné jiné dítě to nemá. Mm. To na vás působí jak? <laughs> Se vlastně jednalo o scénu, kdy Miško ujel ve čtyřech letech a jednom měsíci 52 kilometrů na kole. Oni měli metu teda 50 kilometrů, že by měl ujet a dostal za to sirénu NHL. A ona to myslela tak, že v Žilině, oni jsou ze Žiliny, ona to myslela tak, že v Žilině nikdo jiný takovou sirénu nemá. Pro... Ale kdyby šlo o jednu ulici v Žilině, bo to nejde, ale jenom jasně prostě vychvalovat dar před dítětem s tím, že to nikdo jiný nemá. Já, já, jako, já, jako jestli chcete znát můj názor no, ano, přímo proto, uh, že na něj ptám. na tohle, tak já bych takhle dítě nevychovávala, protože já si myslím, že to v něm může do budoucna vytvářet nějaký elitářský pocit, hmm. pocit nějaký nadřazenosti. Já se naopak svoje dítě snažím výst k tomu, aby uh, vědělo, že všichni jsme si rovni, například. To znamená... Uh, s tímhle já jako nesouhlasím, ale e, prostě někdo to má jinak. Já to nějak jako akceptuju, no. Ne, víte, kdyby, e, nic jiného nelze, než to akceptovat, ale dá se o tom zajímavě diskutovat, mm -hmm. e, kdyby všechny tyhle příběhy, protože podobné příběhy už tu byly, prostě skončili tím, že buď se z něj stane šampion z toho dítěte, anebo se po několika letech této urputné snahy řekne, hele, nemáš na to, jedeme dál. Tak bych to všechno brala, ale bojí, bála bych se velmi toho momentu, kdyby se ukázalo, že prostě to není jeho cesta. A ty rodiče by po zbytek života směrem k němu ukazovali své obrovskou frustraci, zklamání, protože i když jsem na nich viděla eh, v tom vašem filmu, jak pro ně je naprosto elementární, zásadní, primární prostě to, aby to dítě mělo sportovní úspěch, tak jsem si říkala, že to je úplně nezdravé. Rozumíte mi? Um, já tomu naprosto rozumím. Já bych to ještě trošku převedla, že pro ně vlastně není důležitý, aby dítě mělo sportovní úspěch, ale aby mělo jakýkoliv úspěch. To znamená, ať bude myško dělat v životě cokoliv, a to říká pan Hanulek zcela otevřeně, jsou vlastně jeho slova, ať bude kuchař, ať bude fyzik, ať bude nevím co, tak oni chtějí, aby v tom byl nejlepší. Aby v tom byl nejlepší, aby tím vydělal hodně peněz, proto vlastně jedou tady tu cestu. Jim to přijde úplně v pořádku. Mně ne, za mě. Já se u svého dítěte snažím budovat trošku jiný hodnoty, ale nikdo neví, jak to s tím dítětem skončí, no. Připomeňme jenom, že to dítě, jestli jsem to správně pochopila, ten myško, tak vlastně vyrůstá úplně bez kámošů, bez party. Teď, jako... je ta, teď, teď je ta, ve filmu to tak je, tomu bylo no, tři a půl no. a, čtyři a půl, teď je ta situace jiná. Už má kamarády. Teď je to tak, že on vlastně, když mu bylo pět, tak začal chodit do různých sportovních klubů, to znamená začal hrát hokej, nejen, že trénuje sám se svým osobním trenérem, ale chodí hrát i do hokejové party. Ještě tuším, chodí na atletiku a ještě chodím ještě někam chodí a všude má party kluků, mm -hmm. který jsou o dva až tři roky starší, protože Myslím. on je výkonnostně samozřejmě napřed, tím, že začal ve všech sportech tak brzy. To znamená, teď se pohybuje mezi partou dětí, který mají jakoby stejné ambice, taky dělají nějaký sporty. Takže, kámoši. A nebo jsou to prostě děti, které s ním jedou na podobné cestě, ale žádné vazby, žádný vazby výrazné tam nejsou? Na to neumím odpovědět, protože jsem to neviděla. Jasně. Jo, jasně. ale když jsem se o tom teď bavila s Lenkou, maminkou Myška, tak říkala, že Myško zrovna než jeli do Karlových varů, tak se v Žilině zúčastnil nějakého hokejového kempu týdenního, mm -hmm. kdy měli tréninky od 8 od rána do 5.00 do odpoledne a dohodli se s těma dětma, což byla skupina šesti chlapců, že u nich všichni budou spát Pát. Takže Milenka říkala, že tam týden měla nasáčkovaných šest kluků. Hezké, hezká no. zkušenost. No. <laughs> Vy jste řekla, a teď cituju. Mm -hmm u Hanul Jakových není zajímavá jen extrémní výchova, extrémní obětování se prosina, ale i jejich, jejich vzájemný vztah, jejich rodinné zázemí a hodnoty, které vyznávají. To všechno dohromady dává zajímavý obraz současné společnosti. Eh, řekněte mi, jaké hodnoty tedy eh, ti hlavní protagonisté vašeho filmu vyznávají? No tak... Kromě úspěchu, o tom už jsme mluvili. Tak je to taková jako zajímavá věc. Jo. Teď byla olympiáda, my ji všichni sledo sledovali, všichni jsme fandili například Judistovi Krpálkovi, jo. národ se tak vždycky spojí. A málo kdo si uvědomuje, že za tím sportovním úspěchem nebo jakýmkoliv úspěchem je šílený moře práce, že jo. To znamená, my to na jednu stranu obdivujeme, že to někdo dokázal, a pak vlastně, když takhle vidíte, co oni dělají s tím dítětem, samozřejmě otázka je, ten myško je opravdu hodně malý, ale já se vždycky představuji, kdyby mu bylo deset, tak pravděpodobně si řekneme, že je to asi v pořádku, jo, jakože Teda, tak ta rodina žije, možná jo, možná ne, ale já si myslím, že celkově ty hodnoty, které se teď nějak vyznávají ve společnosti, tak je to úspěch, o kterém jsme teda už mluvili. Pak je to nějaká um, touha prostě mít peníze a nějak se etablovat v nějakém společenském žebříčku. To je prostě hodnota, kterou Hanul jako vy mají na nějakém druhém místě, která je samozřejmě spojená s tím úspěchem. A pak to jsou například ty hodnoty, o kterých už jsme teda taky mluvili a to je něco za něco. Takhle oni si myslí, že opravdu funguje současný svět. A myslím si, že určitá vrstva společnosti si to vlastně myslí taky. Totiž zažila jste u nich při natáčení nějaký náznak toho, že by si snažili snažili dítěti vštípit, co je to laskavost, co je to pravdomluvnost, co je to vstřícnost k přátelům, co je to ochota pomáhat a něco takového? No, ne v kontaktu s jinými lidmi, protože v těmi, s těmi v kontaktu natáčení nebyli. Jo. Oni opravdu žili jako taková uzavřená rodinná buňka která si velmi hlídala ty cizí vlivy. Ale mezi sebou, jo, to znamená, já třeba jsem byla velmi ráda, že pustili k sobě náš štáb a musela jsem dost třeba ten štáb jako krotit, jo, aby třeba s tím dítětem nedělali nějaký srandy nevhodný nebo tak, protože mi bylo dost řečeno, jako Ž, že to je určitý privilegium, že nás k sobě pustili, za co já jsem vděčná, ale i to byl třeba jeden z důvodů, proč Myško nechodil do školky, jo? že by tam byl pod vlivem prostě jiných výchovných směrů nebo jiných dětí. Ale mezi sebou si myslím, že uh, oni jsou hodně jako rodiče uh, odtažití. Takže necítíte tam takovou tu velkou vřelost, která občas probíhá mezi dětma, rodičema, dětma. Ani malou, chci říct. Jo, já ji tam trošku cítím, ale já jsem samozřejmě ovlivněná nejen filmem, ale i natáčením. Ale myslím si, že jsou třeba velmi fér, velmi pravdomluvní, což byla jedna z věcí, co jste řekla. Tak to je třeba věc, ke který myška vedou. Mm -hmm. Vedou ho k takový jako velmi slušný výchově. Což třeba je opět otázka, jestli to je klad nebo zápor. To já doteď taky vlastně nevím, ale Myško za všechno poděkuje, vždycky pozdraví, jo, že je veden takovým. To je, ale prýma. Skoro až aristokratickým způsobem bych to nazvala. Jasně. No, oni na mě, když mluvíte o jejich zájemném vztahu v tom filmu, tak na mě působili jako dobře promazaný stroj na výchovu dítěte. Mm -hmm. A je možné, že tomu dítěti prostě nechybí nic jiného proto, že nic jiného v životě nepoznal. Uh, tak? sou, Souhlasím. Takže on si nepřip, ne, ani nemůže vlastně připadat, že by nějak strádal, když neví, jak je to jinde. No, to máte pravdu, samozřejmě. <laughs> Na druhou stranu, já často slýchám, jakože třeba jedna výtka v určitý výchově je, že Myško nebude umět navazovat sociální vztahy. Mm -hmm. Jo. Já jsem teď ve Varech, já jsem je teda nějakou delší dobu neviděla kvůli koroně, a teď ve Varech jsme se viděli po roce a půl. A po, pak tam prostě po premiéře byla párty. A Myško se tam totálně odvázal, tam byly nějaký další tři, čtyři děti, který nikdy předtím neviděla, a okamžitě tam spolu začali běhat a tančili na hudbu pod pódiem. To nevymyslí a... dobrý vliv. No, ptala jsem se Lenky s Michalem, jestli jim to nevadí, ale říkali, že si můžou dovolit uh, trošku polevit, že se pak zase vrátí do toho svého systému, takže jim to vlastně nevadilo a Myško působil velmi sociálně zdatně, takže to jsou všechno otázky, ale to, že vlastně nezná nic jiného ve filmu, to se tam projevuje vlastně v situacích, kdy mu Lenka řekne, jdi si hrát, že jo, a on automaticky jde do té domácí tělocvičny a tam začne cvičit na kruzích a prostě odpalovat míče. Jasně, jasně. Eh, nehrozí podle vás, eh, prostě nemůže mít to dítě pocit, že ta láska rodičů je podmíněná, jeho úspěchem? Může. Na mě to tak trochu dýchlo Tak z toho filmu. Tak proto se ptám, jestli to dítě nemůže strádat třeba tím. Já si myslím, že může. Na druhou stranu, když by tady seděl pan Hanuliak, tak by nám tak by vám odpověděl nebo nám odpověděl, že myška budou mít rádi, i kdyby zklamal. Že k Myškovi budou mít vřelej vztah i kdyby nakonec byl neúspěšný, protože v životě se může stát cokoliv, a je vlastně naplňuje ta výchova teď a tady. Samozřejmě, ta výchova je dělaná s nějakým cílem. A otázka je, jak by to dopadlo, kdyby se ten neúspěch dostavil, ale takhle by promluvil pan Hanulák. Hmm. Mě by totiž obecně docela zajímalo, jaký vlastně jsou lidé kteří se vykašlou na své vlastní profesní zájmy, na všechno a pustí se jen do výchovy svého syna. Mají nějaké neukojené ambice, které si promítají do toho dítěte, nebo jim to přijde prostě mě to nehraje, to, ne, to není jakoby udržitelná společnost. Víte, jak to myslím? Já tomu rozumím. To je vlastně otázka, na kterou ten film nedává odpověď. A to je ta otázka, proč to vlastně dělají. Jako, co zatím je? Jestli jejich uh, přesně neukojený ambice, které měly a nikdy se nenaplnili, nebo jestli třeba jejich rodiče se k ním špatně chovali v dětství a oni to teď chtějí vynahradit svýmu dítěti. Já jsem na to za celou dobu toho filmu nepřišla a proto to v tom filmu není. Ten film je vlastně jako postavy nějak nepsychologizuje, nedozvíte se, co zatím tím vším je. A oni sami, když jsme se o tom bavili, tak říkali, že to vlastně nevědí, ale že se tak rozhodli. No, v každém případě nepřicházela se z takovéhle rodiny, Tady zase nevyjadřuji emoci plus nebo mínus, ale uh, když jste se vracela z toho natáčení, z takovéto rodiny, tak nepřipadala jste si trošku tumpachová? Víte, jak to myslím? Prostě? Já tomu naprosto rozumím. Ve mně se střídali opět dva pocity. Jeden pocit byl uh, velká tumpachovost, protože uh, i fyzicky, pro mě to natáčení nejen psychicky, bylo velmi náročné protože já si neumím představit, že bych měla takovejhle životní rytmus a e, byla jsem jak praštěná pánví po hlavě, když to tak mám říkat. Zároveň se ale ve mně mísil takový pocit, že se vracím domů, kde bude, kde bude moje dítě, který v tý, je o rok starší, takže v té době bylo o rok starší, který e, na mě bude trošku naštvaný, že jsem byla čtyři dny pryč, Dá mi to sežrát, což zná asi každý pracující rodič. Navíc pracující matka, matky to vždycky odnášejí si myslím víc předvede několik hysterických scének, aby získal vrácenou pozornost ode mě, vracející se z náročného natáčení, což skončí mým výbuchem, takže já zklamu jako rodič, protože nerozdíl od Hanuliaku se neumím ovládnout, když mi něco vadí. A tady ten dualismus, to je vlastně to, co já jsem pak chtěla prostě dát do toho filmu, no. což bylo zajímavé, tam se střídali zvukaři, a my jsme tam jezdili do Žiliny vlakem na natáčení a vždycky jsme sedli do toho vlaku a já jsem začala vyprávět, jako co točíme, jak to na mě působí, co budeme točit a ty zvukaři vždycky no tak to jsou nějaký magoři, no tak to jsou blázni, všichni mají teda děti, jo? no to ježiš, to je příšerný, to my bychom nemohli. No a pak byl první natáčecí den, to oni tak jako se rozkoukávali a ten druhý volali domů manželkám že vlastně ty lidi jsou docela jako milí. A jestli nedělají málo pro to dítě a jestli neříkám, že začnou dělat tady ten styl výchovy, takzvanou kamevédu, ale jestli by třeba neměli dělat víc, jestli něco nezanedbali a jestli to jejich dítě se teda v tom náročném světě uplatní. Takže já opravdu nevím. <laughs> No, teprve mnoha dekádní zkušenost, až tyhle děti vyrostou, až budou mít vlastní děti, tak vlastně lze vidět, k čemu to v komplexu vedlo. Je to tak? Já si myslím, že jo, no. Mým sobotním hostem je režisérka Erika Hínková. Jejíž film Každá minuta života tento týden šel do českých... Kim. Já si neodpustím na závěr takovou odbočku. Vy jste taky točila, jak jsem zjistila loni, loni se vysílal, ale v České televizi. Váš dokument o Afganistánu. Který jste točila v Afghánistánu, No, to, je, je to tak. tak, je je to je to tak. To, vidíte, ani nevím, že se vysílal. To byl totiž, to nebyl dokument pro českou televizi. Pro pak koupila v tísni. to byl přesně Jasně, tak. Ale on koupila to pak česká televize, evidentně. Byl to ten dokument o třech rodinách, mm -hmm. kterým člověk v tísni nějak pomohl, pokud mm -hmm. se nemýlím. Tak. Ale zajímalo by mě v tomhle kontextu, jak prožíváte, co se tam vlastně děje. No, já jsem v Afganistánu strávila měsíc života. Vlastně tuším, že ten film je 10-11 let starý. A uh, měli jsme tam samozřejmě jak security podporu, tak vlastně překladatelskou podporu, já jsem uh, s těma lidma, uh, vlastně zejména jedním, byla v kontaktu potom dalších deset let, protože ten Afgánec s rodinou pak žil nějakou dobu v České republice. Mm -hmm. Teď je bohužel v Afganistánu. V Mazar al-Sharifu, hmm. což je vlastně na severu země, už ještě před Kábulem pod nadvládem Talibanu, a je to hrozný. No. Já jsem vlastně nejvíc v šoku, já se jednak snažím nějak pomoct, ale to nějak samozřejmě nejde. Ale já jsem hlavně nejvíc teda v šoku z toho, že to nikdo nečekal, protože já jsem v té zemi prožila měsíc a co bylo zajímavé, že jsem tam nebyla pod ochranou jako český vlády, to znamená, že když jste tam s tím člověkem v tísni, tak se vlastně pohybujete jako normální Afgánci. Takže jsem měla pocit, že tu zemi za ten měsíc nějak trošku poznáte. A já mám pocit, že to muselo být úplně jasný, že k tomuhle dojde. Takže já jsem dost fascinovaná, jako, že se to všichni no, tak nejsou, ale Ne, oni nejsou, respektive říkali, že nebyli tak překvapení tím, že se to stalo, ale jak se to stalo rychle, rychle, že to čekali pomalejší. No, tak to je přece nějaká vojenská neskušenost, ne? Já nevím, nebo lidská neskušenost. <laughs> jako je to hrozný. Ale říkáte si někdy... Jestli vlastně potom celá ta podpora západu a spojených států, kterou Afghánistán dostal v budování nějakých demokratických institucí a demokratických zvyků, jestli to vůbec má smysl? No, to si samozřejmě pokládám tuhle otázku a já vlastně ten dokument, co jsem tam točila pro člověka v tísni, tak ten byl vlastně založený na tom, že se snaží v těch lokalitách, kde tu pomoc dělají, mimo to, že teda tam staví školy, tak ale že se jako snaží vlastně podporovat to tam lokálně. Jo. To znamená, oni se tam nesnaží zavádět nějaký západo -evropský prostě principy, ale snaží se vycházet z toho, co ty lidi potřebují. To znamená, dřív se tam pěstovaly slepice, teď je nemáme, protože jsme chudí, nebo je prostě snědl Taliban. To je to tam opravdu dělo, protože jsme byli v oblastech, kde Taliban operoval před tím, než tam přišel člověk v tísni, tak jim prostě nakoupěj slepice a snaží se je naučit tak, aby byli sobě stační tam a to mi přijde, že je pomoc, která má smysl. Ale jinak to je tak odlišná kultura, že... No samozřejmě, že tím, co se stalo teď v Afghánistánu, tak dostala na frak celá ta celý ten, jak bych to řekla, ten pojem vyvážení demokracie. Mm -hmm. A je otázka, jestli to západní pojetí demokracie, v čem my žijeme a Amerika, západní Evropa, tak jestli je to vlastně tímhle způsobem přenositelné. A vypadá to, že není. Já si taky myslím, že není. A myslím si, že naše děti čeká teda velmi složitý svět. Mm. V kontextu toho já jsem přemýšlela, co bych ráda jako naučila třeba svoje dítě, protože mi přijde důležitý, aby ten školský systém v České republice myslím, že moc nepřipravuje ty děti na to, co je čeká. Takže to je věc, nad kterou já hodně přemýšlím poslední dobou. No. Možná rychle utíkat. Nebo naučit střílet. <laughs> To byl žert, prosím. <laughs> ne českého rozhlasu. pardon. <laughs> Na českého rozhlasu. Ano, byl to vtip. Dlož, ale, um, um, totiž jde o to, jestli má smysl z vašeho pohledu po té afgánské zkušenosti vůbec hlídat, myslím hlídat v uvozovkách, pozorovat, co se děje v různých zemích, různých kontinentů, když jednou víte, že vlastně nelze e, přímo zasahovat a ani se to vlastně neukázalo jako dlouhodobě efektivní. Tak e, budeme se všichni dívat na to, jak diktátoři sílí v těch zemích a popravují čím dál víc lidí. Mluvím teď o fiktivní demokracii, e, fiktivní usurpátorské republice. Prostě budeme, jsme odsouzeni k tomu jako západ. Neustále jenom pozorovat, co se děje a nechá to být? Co je, myslíte? To je, strašně, to je strašně složitá otázka. jo. Tak teď vůbec jako, jako člověk nad tím může přemýšlet, k jakýmu tam půjde dál vývoj ještě teď v souvislosti s tou koronou, ale um, já na to neumím odpovědět. Já, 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 já mám pocit, ale... jako, že. Um, Dekk opp Já se jenom modlím, aby se podařilo dostat všechny ty lidi z toho Afganistánu, hmm. který už začali prostě přijímat nějaký jiné hodnoty, než který jsou tam. Tam vyrostla, že jo, američani tam byli 20 let, tam vyrostla prostě celá generace lidí, který ten Taliban předtím nezažili a který už, jako na ulicích, tam nevidíte ženy, jo. A když už vidíte ženy, tak v burkách, ale viděla jsem rodiny, kde ty ženy doma, doma už žijou. Mimo teda horských oblastí, ale v Kábulu, kde ty ženy uh, už žijou nějakým uh, západním stylem života, jo. Uh, taky už tam jsou žijou novinářky, jsou tam prostě řidičky, což před 20 lety nebylo možné. No, ale v, té, to v této se, situaci se zdá, že nebudou dlouho. No, nebudou dlouho, no. Takže ta otázka je. Jestli západ by měl někde pomáhat a něco tam implantovat, nevím, tak ne, já fakt na to neumím odpovědět. Jako ta situace teď pro ty lidi je hrozná, že? Jo? Protože oni si na něco zvykli a teď najednou. Já, Eriko, jestli vás můžu uklidnit, tak na tyhle otázky zatím neumí odpovědět nikdo. Jste mě takže, <laughs> takže nic se neděje, jenomže je pokládám za docela palčivé. Jo, tak, tak já si je pokládám taky vzhledem k tomu, že jsem tam točila hmm. film a hmm. ve mně to i probouzí otázky jako vůbec v smyslu třeba dokumentární tvorby, jo? jako co je natolik důležitý téma tady v tom složitém světě, který nastupuje ještě s covidem a teďko s vzrůstajícím vlivem Číny. Já jsem šla dneska se stěhujeme, já jsem šla kupovat dneska balící folie, což jsem měla pocit, že je kus plastu a byla jsem v šoku z ceny balící Ale Jak stojí balící folie? Hodně stojí, pět metrů stojí 200 korun. Já jsem říkala, cože že teď to je nějaký plast a ty, ten prodavač mi říkal, za poslední týden se tento plast zdražil o 200%, protože jediný, kdo tento plast vyrábí, je Čína. Tak já myslím, že to je vtipné zakončení našeho sobotního povídání. <laughs> I když to veselé příliš ne, není. není no. Mým sobotním hostem byla režisérka Erika Hníková. Jejíž film Každá minuta života zabudoval v Karlových Jarech a teď už je v českých kinech. Já vám držím palce, ať se vše daří. Děkujeme. Díky moc. Děkuju. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus vám hezký zbytek víkendu přeje Barbora Tachecí.